abych vám dokázal, že umím zpívat i z not, zaspívám vám z not. Ale abych ty noty nemusel držet v ruce, tak jsem si k tomu přines takzvaný pult. To je můj pult. Pult osobnosti. On je vždycky dobrý mít nějaký noty pod pultem, jak říká náš řezník. Měsíc rozlije světlo své po kraji a hvězdy řeknou, že čas je jít spát. Pramínek lasů jí utrhnu potají, tomu no přece té, kterou mám rád. Pramínek lasů, ba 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 ba. Hi ho, hi ho, a trpaslíci jdou, ačkoliv sny se mi zásadně nezdají. Věřím, že dnes v noci budou se zdát. O sny mě připraví teprve svítání zpěv ptáků v oblacích a modré nebe. Od vlasů, jichž jsem se dotýkal ve spaní, nový den nůžkama odstřihne. Co jí to odstřihne? Jo, tebe a na bílém polštáři. Do kroužku stočený, bude tu po tobě pramínek vlasů. Je totiž neděle a mám dost času. Je totiž neděle a mám dost času. Haló, chlapci tišejc.